osobně hlídat vlastně na vlastní polovině Pavla Horváta. Protože Aziz má potenciál v ofenzivní činnosti zlobit plzeňskou defenzivu, neměl František Stracha obětovat raději nějakého jiného defenzivněji laděného hráče? Nevím, proč to tak zvolil, ale poměrně bych řekl, že i první poločas se mu to dařilo, že Pavel Horák vlastně minimálně se dostával do hry, že opravdu se snažil plnit tu roli tak, jak má bránící hráč a plnil to na 100% a naopak se i dostával do útoční fáze. Pavel Horváth vypadal smířlivě, říkal, že alespoň vytváří prostor pro své ostatní spoluhráče. V tomhle je zase jedna z těch zásadních nevýhod osobního bránění. Tak určitě, ale ono v ten moment se nedá nic moc dělat. Tam bylo to opravdu zvolit už, aby trenér na to reagoval a zvolil takovou taktiku pro Pavla, aby to bylo výhodný pro Plzeň a mohli z toho těžit jiní hráči. Myslíte si, že i ve druhé půli bude pokračovat Aziz v osobním bránění Pavla Horváta? Uvidíme, bylo tam pár osobních soubojů tělo na tělo, což tam bych řekl, že Pavel má asi převahu, takže uvidíme, co zvolí trenér Straka. Tak uvidíme, jak se bude zápas vyvíjet po změně stran. Za malou chviličku začíná druhé dějství a slovo mají opět komentátoři Václav Pilný a Tomáš Radotínský.